Krásný den, milí diváci. Tancujete rádi, nebo se toho trošku bojíte? To bude dnešním tématem s naší milovanou hostkou a tou je Eva Rajzová. Vítej, Evičko. Zdravím tě, Adri. Krásný den, milí diváci. Evičko, ty jsi tanečnice. Tančíš hlavně street dance, ale také vedeš intuitivní tance. Jak jsi se k tanci vlastně dostala? Co tě k němu přivedlo? Já si myslím, že tancujeme všichni od malička. Vidím to hlavně na mé dceři Adélce, která vlastně, když mi něco vypráví, tak se u toho vlní, hýbe a vlastně pořád tancuje. Ona není v klidu a neříká mi to jen tak bez gest těla. Takže tancujeme všichni od malička, ale jak jsem se k tanci dostala, co mě první oslovilo, byl hříšný tanec. Moje ségra a sestřenka mě vzali na hříšný tanec a vlastně tenkrát to ještě nebylo s dubbingem, bylo to jenom z titulky a moje ségra mi to vlastně, bylo mi 5 let, takže jsem ji ještě neuměla přečíst a moje ségra mi to vlastně celé četla a já jsem jenom seděla, tekly mi slzy celou dobu filmu. Bušilo mi srdce, byla jsem úplně spocená a věděla jsem, že to je to, co chci, že chci tančit, že nic jiného nechci. A tak to byl film, ten skončil a potom vlastně jsme šli domů, začala základní škola, tam jsem nějak v průběhu pochopila, že život není o tanci, ale že je to tíha a dřina, jak mi bylo vysvětleno společností. A tak jsem se toho nějak tak vzdala, úplně jsem to v sobě vlastně zabila. A potom nastal čas střední školy a dál. A tam už jsem měla nějaké možnosti, tam už jsem začala navštěvovat nějaké kurzy, různé lekce, co tady bylo, hříšní tance, latinu, salzu, sambu. Vymetala jsem, co bylo, co jsem našla. Strašně mě to bavilo, ale takový jakoby úplně srdcový zážitek, který byl až dlouho poté, tak byla vlastně brazilská samba a funk a potom hlavně street dance s Martinou Panochovou, která opravdu tančí srdcem a která dokáže lidi nacítit, pochopit a ten tanec je pro ní prožitek. Takže tam jsem se našla úplně doma a to mi vlastně odstartovalo i moji tvorbu. Takže tak. Chápu to teda správně, že ten intuitivní tanec nebo celkově tanec je pro tebe způsob, jak se dostat k sobě? Je to tvoje cesta k sobě? Ano, ano, přesně tak. Ono vlastně, aniž bych ještě navštěvovala nějaké... Ten intuitivní tanec, to je vlastně až takový... taková věc vlastně poslední doby, že je to hrozně moderní a patří to do takové té, do takového toho vývoje současné doby, ale já jsem ho vlastně spontánně využívala vždycky. Vždycky, když jsem byla v nějaké těžké situaci, se kterou jsem si neuměla poradit, která byla pro mě těžká, neuchopitelná a kde jsem nevěděla, co mám dělat. Prostě absolutně jsem se neuměla rozhodnout, nevěděla jsem ve vztazích, co mám dělat, když byly nějaké velké problémy. Tak jsem vlastně ani nemohla dýchat. A to moje tělo začalo jednat za mě. Takže jsem vlastně začala tancovat, pustila jsem si hudbu a šíleně jsem se vyřídila v tanci. Úplně jsem se vlastně vyčerpala. Šla jsem úplně... jakoby za hranice mých možností. Vyčerpala jsem se, tančila jsem jak šílená a pak jsem si vlastně sedla nebo lehla a jenom jsem dýchala. A najednou tam přišel takový pocit úplného klidu, lásky a vlastně jako kdybych se vzdálila od toho těla a jenom se pozorovala. A to bylo něco tak jako pro mě, to bylo pro mě řešení. Já jsem tam prostě ležela a věděla jsem, že nemám potřebu nic řešit, že teď nemusím nic rozhodnout, že nemusím ani balit, ani zůstávat, že nemusím vlastně nic. Takže ten intuitivní tanec ke mně přišel, aniž bych ho ještě pojmenovávala v podstatě od nějakých mých 16 let. Prosím tě, zasvěť nás neskušené,
co si pod intuitivním tancem máme představit. Mm-hmm. Vůbec netuším. Mm-hmm. Tak intuitivní tanec pojímá asi každý po svém, proto je to intuitivní tanec. A mě vlastně nejvíce ovlivnil, krom toho, co jsem zažívala sama ze své zkušenosti, čili já, to mé božství, tak mě vlastně nejvíce ovlivnil Osho, který, což je vlastně známý indický mistr, který zemřel v 90. letech minulého století a který měl vlastně své meditační centrum v indické Puně. A on pro mě dokonale pochopil smysl tance, že jsme tanečníky svého života. Je úplně jedno, jestli to nazýváme, že tančit umíme nebo ne. Prostě tančíme všichni. A vlastně on sestavil, říká tomu aktivní meditace, kdy dělal to proto, že vlastně, když si člověk dnešní doby, který má v hlavě neskutečně mnoho myšlenek v tomto jakoby složitém životě, kdy máme spoustu podnětů, sedne a chce meditovat, tak to v podstatě není možné, protože se mu tam začnou honit nesmyslné myšlenky a vlastně zamotá se do toho. Takže on vyvinul to, že, nebo zhmotnil to, že vlastně úplně utahat tělo, nejdříve dát pozornost tomu tělu a pak až je možné si sednout a meditovat nebo lehnout a být v tom čirém bytí. Taková nejznámější aktivní meditace je dynamická, kdy se pracuje se vzteky, kdy je možnost se vyvstekat. Jsou tam různé jakoby, techniky, kdy je možné to ze sebe dostat, aniž bychom tušili, že třeba vztek v sobě máme, různou agresi. Pak vytvořil třeba kundalini meditaci, která je perfektní právě hodně o tanci, kdy je možnost rozproudit ty zablokované životní energie. Kdy se i vytřásají z těla vlastně určité bloky a vytřepávají, ozvučuje se hlas a podobně. Mají spoustu těch aktivních meditací, všechny jsou perfektní, miluju je, dělám je. Ale vlastně on pochopil, že to tělo je nástroj, protože my máme tělo, ale nejsme tím tělem. Je perfektní dát tomu tělu, ať si dělá, co chce. Chvíli mu hlavou do toho vůbec nekecat. Jenom vlastně, když je nějaká hudba, tak si třeba ani nevšímat toho rytmu. Když to tělo se nechce hýbat do rytmu, tak se prostě nebude hýbat do rytmu. A my bychom mu to měli umožnit, dát mu tu důležitost. Je to náš nástroj a měli bychom si ho vážit. Takže vlastně to tělo, když chce pohnout jenom jednou rukou, tak druhá ruka nemusí udělat to samé. Stačí, když vystřelí jedna ruka. Takže tam je opravdu důležité poslouchat své tělo. A oproti tomu třeba, jestli ještě můžu říct, ten street dance nebo ty sestavy, vlastně, kdy jsou dané určité kroky a dělá se do hudby přesně to, co se má, tak tam vlastně nám to pomáhá také. Je to něco jako qigong, protože čínská gymnastika. Protože my jsme schopni zůstávat pouze s jednou myšlenkou. Já když jsem byla mladší, tak jsem chodila na spinning do fitka a vlastně vždycky mi tam lítaly myšlenky. Tělo se sice utahalo, ale u toho jsem se ještě víc utahala tím přemýšlením. Pořád se mi tam ta neřízená mysl valila. Takže jsem vlastně psychicky byla vyčerpaná, fyzicky spokojená a pokud jsem chtěla dosáhnout obojího, jak fyzického, tak psychického zdraví, tak jsem opravdu musela zajít na lekce tance a soustředit se jenom na to, co teď právě tady a teď mám dělat. Pokud jsem začala přemýšlet o něčem jiném, okamžitě jsem udělala chybu a vrátilo mě to do tady a teď. Takže léčba jako blázen tanec.
Evičko, my se známe, takže já můžu říct, že jsi temperamentní člověk. A každý máme v sobě nějaké složky, ať už ohně, nebo vody, nebo vzduchu, nebo země. Je něco, co by si doporučila, nebo je nějaký tanec, který je pro intuitivnější povahy, který prostě nepotřebují se vybít a vyvstekat, nebo prostě vyřádit, ale potřebují naopak se spojit s tou svojí klidnější částí? Tak ideální je opravdu zatančit si sám, co člověk cítí, pustit si hudbu, kterou miluje, uvolnit se, protože my tančíme hlavně proto, abychom se uvolnili. Když se člověk uvolní, tak všechno už jde samo. Takže důležité je opravdu najít si to, co člověka zaujme. Už jenom to, že teď koukáte na video o tanci, tak vás to zřejmě volá a zaujalo. Takže vám určitě doporučuji nepřemýšlet, udělat to a zkusit si, co to mé tělo vlastně chce, protože spousta lidí to ani neví. Spousta lidí poslouchá, dělá to, co se po něm chce, ale to naše tělo třeba chce úplně něco jiného. Třeba chce chvíli si dovolit na nějaké lekci netancovat. Třeba právě to je klíč pro vás, že si dovolíte, když se řekne teď se tančí, si sednout a netančit. Takže opravdu, ono většinou ty věci se vám v životě ukazují sami. Už jenom pokud ze srdce toužíte, tak se vám otevřou ty dveře, takže na vás někde vykoukne letáček, nějaká lekce na internetu a podobně. Takže to je velmi individuální. Můžu ti dát za pravdu, protože já vlastně od malička jsem toužila tancovat, ale jak jsem taky prodělala ten systém výchovy, co si mám myslet, jak si to mám myslet a tak podobně, tak jsem se bála, že udělám chybu, že u toho nebudu vypadat dobře, že prostě se mi někdo bude smát. A teď jsem se to snažila taky prolomit, začala jsem chodit na jedny lekce a měla jsem obrovský strach, že to zkazím, nebo že u toho budu opravdu vypadat jak tele. A pak jsem si uvědomila, že o to vůbec nejde, že jde o to se spojit se sebou, že je, opravdu je to ten nástroj. Takže teď mám úplně husí kůži, to, co říkáš, tak jsem nedávno prožila a musím říct, že jsi mě hlavně inspirovala ty. A za to ti moc děkuju, protože jsem obdivovala, jak hezky tancuješ a taky jsem si řekla, že už by bylo fajn se uvolnit a trošku se nasoukat zpátky do toho těla. Takže moc děkuju. Mám velkou radost, děkuji. My jsme se spolu před rozhovorem bavili o tanci vody, ale vůbec netuším, co to znamená. Řekla by si to mě i divákům, prosím. Ano. Tanec vody, tak to je teď pro mě úplně nová epizoda života. Já jsem v létě si zlomila loket a byla jsem po operaci, takže jsem, bolelo to hodně, takže jsem se nemohla dost dobře hýbat a jediné, co jsem byla schopná dělat, bylo chodit na procházky. Strávila jsem hodně času v létě sama a v přírodě a u vody na procházkách. A chodila jsem hodně kolem potoků a kolem studánek, kde jsem vždycky nějakou dobu zůstala a meditovala nebo se napojovala. Potřebovala jsem tu vnitřní sílu. A začalo mi tam chodit hodně intenzivně myšlenka namluvit vlastně věty, které mi chodily sami, respektive myšlenky nebo slova, do hudby. Do hudby, která bude spojená s vodou. Protože my jsme vlastně voda. My jsme tvoření z převážné většiny z vody. A to, jak myslíme, tak se okamžitě v tom těle projevuje. Někdy po delší době. Ale ten tanec vody je opravdu úplně, jako kdyby to mnou jenom prošlo a mělo to zůstat na užití pro další mé části, další bytosti z té jednoty, aby se uvolnili a aby vlastně věděli, že nemusí nic, že stačí téct, vlnit se, klikatit, stejně jako voda musí meandrovat a pořád
protýkat, má různé zákruty, tak stejně i my bychom neměli být statický, ale uvolnit, rozproudit tu energii, rozvlnit se. A takže jsem vlastně vytvořila tanec vody, natočila jsem to a je to k dispozici na mých stránkách jako online lekce. Ale už jsem vedla i intuitivní tanec vody naživo a bylo to krásné. Ještě k té vodě, jestli můžu říct, tak vlastně já jsem se v rámci studia setkala s jednou paní, která nás učila ajurvédu a vlastně nám dávala takový pokus, kdy máme rozkrojit jablko na nějaké stejné díly, dát ho do sklenic s vodou, do různých sklenic, které jsou stejné, dát je dostatečně od sebe, aby se nemohly ovlivňovat a na každou napsat nějaký pocit. Láska, soucit, strach, vztek, jo, takový, co vlastně vás zajímá, třeba co vy prožíváte současně, tak tam napsat a pozorovat vlastně, co se děje. A do týdne, ne-li do druhého dne, co se dělo s tou vodou, zkuste si to, pokud nevěříte, jak moc ovlivňujeme svýma pocitama a myšlenkama svoje tělo, tak zkuste si to na té vodě. Děkujeme za tip. Já teď vzpomínám, jak jsi na začátku zmínila svoji dceru, tak já o tobě vím, že máš 3 děti. A docela jako rychle se šupově po sobě. Přestala si tančit nebo si tančila a inspirují tě děti k tanci, jak oni to mají ještě nezablokovaný tou nějakou výchovou. Ano, a tančit jsem nikdy nepřestala a to bych řekla, že mi vlastně doslova zachraňovalo život. Tanec mi doslova zachraňuje jak psychické, tak fyzické zdraví celý můj život. Určitě. Nikdy jsem tančit nepřestala, vždycky po 6 nedělí už jsem si honem rychle vyhledávala nějaké lekce, kam bych mohla chodit, protože jsem věděla, že spokojená máma, spokojené děti, potažmo partner, i když se to tak třeba nemusí jevit, i když to může vypadat tak, že s tím partneři mají problém, ale ve skutečnosti pod tím je úplně něco jiného. Vždycky je dobré stát si za tím, co člověku dělá radost a udělat to, nebát se. Protože já, když jsem zaklapla dveře, tak jsem okamžitě vyšla z role, vystoupila tím krokem z role matka, manželka a vlastně jsem mohla být jenom tou energií, jenom plynout. Pak jsem zase přišla domů, skočila jsem do toho a jel stereotyp, kojení, pleny, všechno, jak mělo být. Ale vystoupit z té role je podle mě úplně zásadní pro mě. Tam vlastně můžeš být opravdu sama sebou, dovolit si být jenom sama sebou. A ty děti to samozřejmě vnímají, cítí tu radost, takže potom samozřejmě tančili se mnou. Úplně pusu od ucha k uchu a žádný zábrany, což je krásný, což je jako inspirativní. Vlastně posléze se mnou chodili taky za kámoškama, dělali tam blbiny a tanečníci je milovali, takže. Ty vedeš i kurzy, je to tak? Vedeš pro děti nebo i pro dospělé? Ano, kurzy vedu jak pro děti, tak pro dospělé. Ale vlastně to byla taková docela pro mě zásadní cesta odvahy, protože já si vůbec nemyslím, že bych byla nějaká... Tenkrát, když jsem se přihlásila vlastně do toho kurzu lektor tance, tak jsem se vůbec necítila, takže tak skvěle tancuju, že bych to už měla jít učit. To vůbec ne. Ten pocit ostychu tam je vždycky, ale mě to tak jakoby vedlo, kdy se už nedalo moc říct ne na to. Protože já už jsem měla potom docela pocit viny, že jsem dost času pryč od rodiny, že pořád někde tancuju. A tak jsem vlastně i mě tam blikla taková myšlenka, tak nech už toho a buď tou dobrou matkou a ženou
a uklidni se. Ale život mi řekl ne, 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 takže jsem vlastně asi týden na to vyhrála permanentku zdarma na celé léto, na všechny kurzy, takže jsem si říkala, aha, pochopila jsem, děkuju za zprávu. No a po tom létě jsem vlastně otevřela dveře sálu a vykoukl na mě plakát nábor na studium lektora tance. Takže jsem si to vyfotila, pak jsme jeli na dovolenou do Španělska a já jsem tam v horku, ještě v tom autobuse, rychle ťukala do mobilu tu přihlášku, abych o to náhodou nepřišla, protože to bylo pro mě úplně, jako sice mi bušilo srdce a bála jsem se, ale bylo to pro mě něco tak jako živýho, že mě to udržuje tak naživu, něco tak úplně novýho, vidět nový lidi v tom oboru, který miluju. Že jsem do toho šla, že jsem to odeslala a pak už vám život posílá pomocníky, anděly, takže jsem studovala s mojí kamarádkou, která znala velmi dobře noty, hrála na klavír, takže mi pomáhala s notama a bylo to krásné pracování vlastně pod tlakem, protože tam byly situace, kdy nás profesoři z konzervatoře brali za své žáky a vůbec nedělali rozdílu. Takže po nás šli, říkali nám, kým jsme, když dotančíme a podíváme se na ně. Takže to byla taková srážka s realitou, co v sobě člověk má. Tam se nic neutají. A byl tam i hodně tlak, což jsem tenkrát potřebovala po té mateřské. Hodně jakoby informací a hodně tlaku, aby se ze mě něco dostalo. Takže jsem se ocitla v situaci, kdy jsem měla vymyslet choreografii a naučit jí někoho během půl hodiny. A což bych normálně neudělala, což bych si řekla, no to nedokážu. Ale tam jsem musela, takže se to ze mě vykřesalo. No a další ještě synchronicita bylo, že vlastně, když jsem dodělala ten kurz, tak vlastně jsem zjistila, že za naším bydlením máme taneční studio, a kde je dětský koutek. A tam ho vedou úplně perfektní ženský TEP Academy, kde jsou dvě výborné majitelky, které mají taky děti. Takže vlastně já jsem je tam vždycky šoupla do toho koutku a oni si tam hráli a já jsem mohla vést styl, který jsem chtěla, a chodili tam hlavně mamky, který tam taky nechali děti, který hlídali ty moje děti. Takže to bylo kouzelný, vlastně kouzelná pomoc od života, jenom se člověk nesmí bát říct ano na něco, na co se třeba vůbec necítí. Takže pak jsem vlastně začala učit i děti, protože se to samo nabízelo, když vyrůstali, teď už vlastně ty nejstarší jsou v 6. třídě a vyhrávají mi soutěže, takže, takže to je takový, opravdu ten život vede, pokud ho necháme. Jsem ráda, že to zmiňuješ, protože my jsme se o tom soutěžení spolu bavili a diváky by si, myslím, zajímal pohled na to, jaký ty máš, protože může být tanec jako oddělený od té industriální sféry, jestli to říkám správně, a nebo prostě pověs nám k tomu, prosím tě, něco. Říkáš to úplně přesně, industriální sféra, přesně tak úplně to cítím, tu tíhu, ten jako, že to nechci, jo, úplně takový to stejně oblečený, nastoupit a jedem a výkon, protože medaile, jo, to úplně je mi špatně. To je něco, co jsem jako nikdy nevyhledávala. A vlastně cítím to tak, že už je to takový přežitek v dnešní době, že už každý cítí, že nejde o to se nějak srovnávat nebo hodnotit, ale že naopak bychom k sobě měli být hodní. A být v radosti a tu radost sdílet s dalšími lidmi. A co se týká soutěžení, tak vlastně já to opravdu vedu do toho prožitku. A jediná soutěž, do které my se hlásíme, je na Základní škole umělecká, kde skvělý pan ředitel Kettner vyhlašuje Umělecká má talent.
A je to vždycky, jsou to tři kola a finále a je to nádherná, ani bych to nenazvala soutěž, ono to sice je o soutěžení, je tam výhra, je to o peníze, ale je to postavené tak lidsky, jako je celá ta škola, takže pan ředitel každému, kdo vypadne už od prvního kola, dá cenu a řekne mu, je skvělý, co děláš, pokračuj, nepřestávej, je to úplně dokonalý, že se tomu věnuješ a pokud ti to dělá radost, jdi do toho a přijď znova za rok. Takže ty děti jsou radostní vlastně po celou dobu soutěže a no a takže tam vlastně to je jediná soutěž, kterou my, do které chodíme a díky bohu ji vyhráváme, za což jsem moc vděčná. Je to především zásluha skvělých dětí, který tanec milují a nedělají to proto, aby sebrali placky, ale protože se to opravdu užívají a je to z nich cítit. Ta radost, protože skončí soutěž a oni tam tancujou dál a dál na podiu, pak k ním přijdou všichni žáci, učitelé a tancuje se tam hromadně, je to velká oslava. Ale vlastně, co já dělám s dětma, ale i s dospělýma, je, že když se naučí nějakou choreografii, už tomu dají ten čas, dají tomu to úsilí, kolikrát jim třeba není dobře nebo jsou unavený, ale stejně do toho jdou a makají. Tak potom jim dělám na památku, že jdeme do Stromovky nebo někam jinam ven na Letnou a tančíme vlastně, tančí nás spoustu lidí spolu. Mámy, dcery, starší děti, mladší děti. Všichni, kdo to umí, tak se můžou přidat. A tancuje, je to vlastně taková oslava. My jdeme do té Stromovky, teď si povídáme, je krásná uvolněná energie. Většinou nás natáčí nás můj muž, takže je tam taková sranda. Není to jako, že by přijel kameraman a teď se postavte, ale vlastně on miluje děti taky, takže si to užíváme. A potom je to krásný, protože mají památku, kterou si můžou sdílet s kamarády a můžou vlastně to posílat babičkám, dědečkům, je to na mém YouTube kanále, takže je to jakoby i veřejný, je to prostě pro ně čest, že tam můžou být, když se to naučí dobře. Takže velká radost. Evičko, teď mi tak napadá otázka, když bych k tobě chtěla přijít na lekci, nebo prostě si zatancovat, musí mít nějaký základ, nebo jsi zvyklá na to, že tam přijde člověk, který absolutně nic neumí, jenom se chce propojit se svým tělem, se sebou? Tak to mám úplně nejradši. To mám úplně nejradši. A pokud tam člověk přijde s tímhle záměrem, tak pro mě je to nejkrásnější den. Já jsem šťastná ten den. Protože on to tam úplně rozsvítí. To, že se odhodlal si to užít, nemusí umět vůbec nic. Člověk tancuje celý život, ani o tom neví. Takže hlavně chci vzkázat, vy, co na mě koukáte a přemýšlíte, tak nemyslet. Ta hlava to nikdy nevymyslí dobře. Nemyslet a přijít, udělat to, zapsat se, vůbec o tom nepřemýšlet. A to je vlastně to nejkrásnější. Potom jakoby právě z tohohle důvodu, že třeba každý nemůže přijít na mou lekci, bydlí někde na vesnici, je daleko, tak jsme vlastně natočili s Adélkou, s mojí dcerou, takový online kurzy, takovou jakoby zábavnou formou u nás na zahradě, kdy vlastně my jsme si to užili a zároveň je to pro rodiny, že si to může užít každý, máma, táta, dítě, ale i puberťák, nasmějou se tam vlastně všichni a zároveň se učí ty jednotlivé kroky street danců, můžou si to pauznout, můžou si to zopakovat. Tak a vlastně udělali jsme kroky jak street danců, tak brazilské samby. Adélka mi tam občas už protestovala, protože byla unavená, bylo horko, ale byla to zároveň pro ní velká škola, že jsme udělali takové společné dílo a bylo to moc hezký v létě. Já úplně, jak ty povídáš celou dobu toho našeho rozhovoru, tak já v sobě začínám nacházet odvahu, opravdu být sama sebou, přestat se jako bát za nějaký svoje, nebo stydět za nějaké svoje pohyby. A
to je neskutečné, co ty jako dokážeš probudit. Já to miluju, tohle. A teď tak myslím na ten tvůj název, na webové stránky, jak diváci můžou v průběhu vidět. Duše v tanci. Co to znamená? Proč duše v tanci? Ano. Tak duše v tanci je vlastně... My jsme tělo, máme tělo, ale nejsme tělo. Takže důvod tance je se uvolnit. A vlastně to, jak se to stane, pokud člověk do toho jde srdcem a ne mozkem, že musí teď vypadat dobře a musí dělat kroky tak, jak se mají, tak vlastně pokud člověk tančí naplno, dá do toho všechno, všechny svoje emoce, všechny svoje strachy, obavy, prostě to vytřepe, vyklepe, vyvlní z toho těla, ozvučí ten dech, tak najednou se mu stane, možná se vám to už stalo, určitě se vám to stalo, třeba na diskotékách, že vy se stanete najednou pozorovatelem toho tanečníka. Vy už nejste tanečníkem, ale najednou už jenom pozorujete to tělo, který má svoji inteligenci, že se pohybuje, že tancuje a už mu předáte jenom tu moc. Teď to přebíráš, tancuj, já tě nechám. Mozek už do toho nemluví. A pokud pokračujete dostatečně dlouhou dobu a pak si lehnete nebo sednete a jenom dýcháte, tak se stane to, že už zmizí i ten pozorovatel. Už zmizí ten pozorovatel a je v podstatě místo, kde jsme doma. Je místo klidu, míru, bezpodmínečné lásky, úplně blažené, blaženost. A kde se vlastně uzdravuje úplně všechno. Kde je hojnost, blaženost, zdraví, všechno, na co si vzpomenete. A já se tam dostávám tancem. Dostala jsem se tam jednou i meditací, když jsme byli v Indii, ale to bylo pomocí zpěvu, když tam zpívaly ženy v jedné řadě a muži ve druhé řadě, určité jejich zpěvy, tak jsem se tam dostala taky. Ale většinou potřebuji použít opravdu tělo, abych se tam dostala. No, těším se, až se zase uvidíme. A já taky. Já ti opravdu z celého svého srdce chci poděkovat za sdílení těchto prožitků a informací, protože nebylo to jenom jednou, kdy jsem měla úplně husí kůži po celém těle, co ty si povídala, říkala. Jo, máš pravdu. Jdeme do toho. Je něco, co by si divákům chtěla na závěr sdělit nebo popřát? Určitě. Chtěla bych to popřát i sobě, i vám. Neberme se vážně. Neberme se sebe, ostatní. Neberme nic a nikoho vážně. Buďme malými dětmi. Staňme se v tom tanci dětmi. V Bibli je napsáno, že do království nebeského nevstoupíme, pokud nebudeme jako děti. A já to cítím naprosto. Toto u mě platí úplně. Pokud se nějak omezuju, říkám si, že toto už není vhodné pro mě, nebo že bych měla být zodpovědnější ve svém věku, tak Osho říkal, že život je tanec na banánové slupce. Tak si ho užijme. O nic nejde. Jde jenom o ten prožitek. Děkujeme. A přejeme tobě i všem tvým žákům, ať mají jenom radost ze života a z toho prožitku. Děkuji moc. Mějte se hezky.